Přesně dochodí do práce na 4 hodiny. Kde jsi ty? Počkej, mám pro ní. Natáčet, je? Tak to bude zajímavé. Točí jak já. Co je? Děkuji, já mu nesmí Co je? Proč? Já to nechápu. Co je kurva? Já to nechápu, proč. To natáčíš. Já to nechápu, proč si není řeč. Že by byla žádný. A bylo si. Jsem se musel povedat. Může. Nesmím, ale je to s ním, Jak? Už si tam jako to, už ty díle vezmeš. Už si tam. Ne, bacha. To bylo má tragédie, to je Akorát máš jednu výhodu, že my to nikam nedáváme. Jako. Nemáš žádnou výhodu, je to můj čistě kamarád. Nespínkaj. Žádnou výhodu nemám. To je můj kamarád Basto. Co to přemýšlíš? Kurva. Držu mu. Jaké kurva, držu mu. Už mluvím. Vyzle kasa. Mám věřit? A vodu snído do vody. A vodu... Sorry, promiň. Můžu si mluvit nějaký... Bude video. Čo, já nevím, pokecej. No, asi to... Ne, to peči. Ještě můžu s ním mluvit, já nevím, pokud. Jo, jenom prdela. Jenom do prdela. Jenom do prdela. On je tu farmu. A vodu snído. A máme, jo. To je pazacká, já? A s ním já... Je už zase. Zase loksem dostal, že tak klasik. Jako uplatně jako silu. Já to mluvím vás sám. To ne. Zítra. No, to už zítra budu Musíš mít štěstí, jak jde do ráno. Jak je do rána? Já tady rostíky... Já vstávám. Já rozvírám. Zítra mám zavřeno, víš? Zítra zavřeno? Zítra mám byla zavřeno. A kdo bude pít? On si určitě něco najde. On si určitě něco najde, neboj. On si kupí vás spíš na doma, bude často doma. Já jsem si jen domluvil, že si pojedu, víš? Zpátky, jo. Dneska budu mít problém a tam... Já jsem si říkal, že i dopoledně byl tady. Jaké dopoledně? Dopoledně nebo ráno, ne ty vole. Jaký dopoledně a ty tě pojď. Já si mám tam na kubenku. Ráno tě seru. Ne, pohodě. Ráno. Nic spojím nejsou, chápeš to? Že máme na kubenku rád. Já to chápu, jo. No, ale mě vlastně... Neholíš, Tondo. Neholíš, nevíš? Kde je venku, tady? Já holím, že... Ne. Kde je? Tož tam. Everybody smoking on my... Ne, Černo, no. Tam jsou jaký piva, godalky a... Myši tam přišel s tou... S Amandis a... Jaký Amandis? Co jsi tam nějaký Amandis sám, běž to do hajzlu, Amandis. Kavandier. Nic. Jasné, no, až si chtěl jít. Kurva, hokej. Dobreš. Tak jo. Tak se mějte zatím, já jsem si, že uspěju, jakože jsem doblný normálně. Čau, Kabe. Dobré, Tondo, ahoj. Když to nemohl poznat, bylo jasné, že to asi bude jednoduché. Čau, Burzi. To bude taky rád. Ahoj. Ahoj, láska.